Tak dneska je tam ještě hnusnější než minule, tím pádem včera. A reálně je to fakt jako neskutečný kekel a trošičku mě tohle to kazí náladu v tom, že vlastně ono není moc co dělat venku divárem. Když se podíváte, tak to je prostě úplně neskutečný humus. No uvidíme, no, dneska asi něco půjdu pokoupit, tak snad to někde nějaký video, možná nějaký myšlenky, ale fakt jako sorry s tím, že prostě teď se nic moc neděje, ale to je prostě průser České republiky, že tady je prostě fakt hnusně tady v tom období a je to prdeli. Hromada práce. V každém případě znáte takovou tu situaci, kdy čumíte na monitor a říkáte si, kurva, odešel mi pixel. Tak to začnete zkoumat a začínáte z toho být jako takový trošičku smutný. A nakonec zjistíte, že to byl jenom nějaký bordel. Wej, tyhle, Velikonoce jak mají být, tyhle, jaro je tady. Všude, tyhle, mokro, prší, je zima. Vlastně všechno to stojí stálo, no tyhle. Takže malá změna. A já zjistil jsem, že vlastně velikonoční pondělí tím pádem všude zavřeno, takže cesta byla zbytečná, tak aspoň skončím na kafe. Tak aspoň v té prašírně nesklamou, takže mám otevřeno dneska do 8, což je v pohodě. Že si dám kafe, nějakou polívku a pak asi domů a dokončit tu nějakou práci. No. Nebej tak skurvený počasí. Je docela pozitivní, že to všude vidět třeba ve hodně. Problém. No, teď bude problém najít vůbec autobus, kterou kde to jezdí. A doufám, že bude to slyšet, že tady hromadá autobus. Vidět, tak nejenom, že mě vypeklo počasí, tím, že bylo naprosto hnusně, a ještě k tomu mě vypeklo to, že jsou Velikonoce, velikonoční pondělí a díky vlastně tomu novému zákonu z minulého roku, tak musí být všude zavřeno. Top notch, no, tyvo, to se pak jako blbě natáčí a blbě se ty věci dělají.